Tady by bylo fajn vybudovat... Škoda, že jim do toho nemůžu kecat. Vybudovat nějakou pořádnou obranu, kamaráde. A ty zkoumáš profesi tady někde, ne? Nebo... Počkej, jsi se zastavil. A, Gvesibor Refugee. What? A battered fleet of small civilian vessels carrying Gvesiborans. Fleeing from the Gvesiboran concern have arrived in our space after we supply them with food and provided... Jo, takže... domlácená flotila malých civilních lodí nesoucí Gvesiborany prchla z Gvesiborského koncernu, dorazili do našeho vesmírného prostoru. Poté, co jsme jim dali nějaké jídlo a dali jim zdravotnickou péči jejich zraněním, uprchlíci bylo dovoleno se usadit na Vailu. Oh. Jo, to je jako, to by jako oznamujou. Já jsem jako vůdce, a oni mi oznamujou, že se tady usadili. A já nemůžu říct jako ne. Ne. Já řeknu jako, jo, jste vítáni. Skvělý, úžasný, díky. No, ono, Gvesiboraní jsou, co si budeme povídat, Gvesiboraní jsou, jsme my v podstatě. Ten příběh, kde vidím? Vidím tady populace někde? Ten příběh jsme si říkali v jednom z minulých, tady, Gvesiboraní, 2% populace, to přežijeme nějak. V jednom z minulých streamů, jak jsme se... Co to je tohle z toho? Jo, to je ta karavana. Enigmatic, kde je? Tady je. Nazdar trubko, jak se vede? I'm rolling, they hating, okay. Lancaster vylevloval. A jo, skvělý. Už jsem doufal, že se nic nestane. Že se prorolujou skrze naše území a já to nebudu muset řešit. Ne, my to chceme studovat. A válcovitá mimozemská entita vstoupila na orbitu Enderlangu Prime. A zase odstoupila, už jsou pryč. Bez jakýkoliv varován, blablabla. Dobré, můžeme to studovat. A... bezpečnost našich lidí. Viděl jsem kouli a teď tu máme trubku, no. Normálně mám PTSD z geometrie ze základní školy. Za chvilku tady bude nějaký jehlan a kužel a všemožný úhelníky. Budou se stavět křižníčky. A jo, prvé nadizajnujeme. Tak. Our sense is a plea that we instead learn from... OK, hele, budeme poslouchat naše vědce. Gvesibor refugees fleeing from Gvesibor have arrived on the Vale. Výborně. What is this? Robot assembly ceased. Growth discouraged. Orbital bombardment. Oh wow, oni jsou docela těžce v loji. Oni jsou docela těžce v loji, ale... To jsme... No, sakra. Máme tady moc... Máme tady co? Nezaměstnaný. A co potřebujeme? Jídlo. Jo, to se hodí. Jídlo se hodí. Výborně, budete pracovat na farmách. Richard Kopp, nazdar, můžeš tam mít alianci nebo tak něco a pak je přesvědčit, aby ti dali území, nebo to tam nejde. Kde tam? Co myslíš tím tam? Můžeš tam mít alianci. Já mám aliance všude. A smlouvy. Teď potřebujeme, aby Igariáni dobudovali. Ale zajímavý, že si vzali to svoje...
lodě zpátky. Aby dobudovali tu svoje ty svoje flotily, to by bylo fajn hrozně. Houby už skoro nejsou. Oho! Ohoho! Wow! Roztříštěný. Hele, mě by nevadilo, kdyby jako se převalili takhle přes tohle a tady se zastavili. To by bylo fajn, to by bylo hrozně fajn. Dobrá. Co bylo tohle? Enigmatic Guest. 24 měsíců? OK, zkoumejte to. Tak, to je jedna věc. Druhá věc. Ship Designer. Křižník. Dáme medium, co tady dál? Large, to ne. Necháme medium, small, to necháme, to by bylo asi ideální. Necháme vyrovnaný štíty. Ono záleží, na co budeme mít energii. Ale vlastně my máme ten antihmotovej už, tak to je krásný, to je v pořádku. Shield kapacitátor bychom mohli někde dát asi, což by nám měl zvednout krásně štíty, to je super. A mining drone laser medium je 2355 oproti 2053. Average damage je 714, tady 682. Ale minus tohle dělá ještě plus damage na hull, což já potřebuju. Hele, dáme tady dva mining lasery. Tak, oni mají jaký dostřel? Range 60, ok, dobrý, v řádku. Dáme tady dva těžařský lasery, protože ty budou účinný proti halu. S čímž máme vždycky velký problém, protože shieldů se zbavíme rychle štítů, nepřátelských lodí a základen. Armor jde taky docela dobře dolů, ale hal trvá strašně dlouho, takže potřebujeme něco, co urychlí ničení toho halu. Okay. Drogy jsou špatné, nánu. A pravděpodobně tady dáme lasery, 50 minus 50 shield damage. Tohle má minus 50 shield damage. OK, 50 armor damage, 25 armor damage. Přemýšlím, jak to nakombinovat, jestli nechat, protože máme dost... Máme jenom tyhle dvě zbraně, které dávají plus shield damage. Ale o shieldy se postarají v zbylý lodě, to je v pohodě. To necháme asi takhle. OK, to vyšlo. Proč ne? 533. Au. Ha. Základní cena je 473 alojze a jeden ten plyn. Ale vzhledem tomu, že máme Mastership Price, tak nás to stojí minus 10% alojze a minus 10% to. OK, dobrá. Uložíme to. Yes. Dobrá. Loděnice na zadu začnou vytvářet první křižník. Jo? Nevelí federaci ty ten kozel, že je federační flotila modrá? Jo, vidíš to, velí, cool, no, ne cool, ale, no, uvidíme. To já jsem si říkal, proč najednou tyhle ty jsou modrý, ale nevšiml jsem si tohodle. Vidíš to, ježišmarja, Lancaster, to by asi jmenuju někým jiným normálně. Další, kolik jich tady prchá? Do toho Vailu, pro boha. Založena frakce, oh shit. To už zakládají frakce? vede jí guvernér Bugen. O, Trachta, vítej, z 19 diváky, vítejte, trachtáci. Jak se vede? Jste hráli férii, koukám. Možná nějakou large artillery udělat jako další třídu křižníku? Možná. I když nevím, jestli máme nějaký artillery, jako zbraně na artillery. Vítejte všichni. Tady zrovna jsme dobojovali. Doválčili, vytvořili nového vazala a snažíme se přežít v tomhle
chaotickém vesmíru. Opravdu chaotickém. To je jedna z nejchaotičtějších her, kterých jsem zatím asi hrál ve Stellaris. Nazývají se... vytvořili v naší vládě, nebo v naší, řekněme, asi v našem senátu byla založena nová frakce. Vede ji guvernér Bufgen a je to hnutí svobodných jako mimozemšťanů. Nebo svobody mimozemšťanů. OK, tak to je skvělý, to jsem potřeboval. Svobodu mimozemšťanů. Boží. Jo. Tak to je bomba. All refugees welcome. Enclaves incorporated. To jsou nějací těžcí liberálové. Planetární imigrace. No to je skvělý. Jo. Kolik tam těch... Jo, už 7% populace. No tak to je boží, jako. What the hell? Jo, už máme zase plno consume goods. Hele, na Vailu bychom měli něco postavit asi. A tím asi myslím... Jo, jenže my už tady rezidence máme. Nebude nám tady stoupat kriminalita, když tady budeme mít uprchlíky. Já bych potřeboval možná postavit... Genovou kliniku asi určitě, teďka ne. Zvednout energy kredity. Hele, ten energy grid, protože my tady máme 6 těch, tak to bude v pohodě. Děláme tohle. Dobrá. Děkuji. Doktor, jsi ekonomicky slabší jak tvůj kolega, tak bude on... Jo, aha, ok. Já myslím, že se to střídá... že se to střídá časově. Dřív střídalo. Half Gvesibor refugees. Počkej, tak to už jsou jenom poloviční Gvesiborani. What the f... Ah, my nejsme žádní jako tady Německo. sem nechoďte, tady nechoďte, hele, je zavřeno. Zedariánská církev má... Oni si to pletou, oni vidí to církev a myslí si, že jako je pomož bližnímu svému. Ah, ok. Shit. Energy kredity. Jo. Hele, Diri. Oni nikdo nemá energy kredity. Dej mi aspoň něco. Aspoň něco. Tak, to je jedna věc. Ty mi dej taky energy kredity. Taky nemá. Oni jsou chudí úplně. Oni jsou úplně chudí. OK. Stovku. Ha! Dobrý. Ty mi nic nedaj. Hele, s těma si potřebuji zlepšit vztahy, sakra. Co jim můžeme nabídnout, ale? Jak je na tom ten pětkový vědec? Ten stále bude zkoumat, myslím, že ono to trvá docela dlouho. Nebo to doskoumal? Nevím. Necháme být zatím asi. A... Tohle vyupgradujeme. Boha jeho, to je bordel teďka. Co je tohle zase? Jo, to jsou ty. OK. Pětkový vědec je... Kde je? Tady je. What? Kde je? Ha? LG, kam jsi zmizel? To je Decker, ne, Decker. Tady. Zkoumá. Snaží se pochopit nekonečno. Hodně štěstí. Hele, vy se běžte vyléčit. Nebo vyléčit, opravit.
Jo, dobrý, ty to vzali, ty to vzali. Skvěle. Hele, nechcete se... Já bych je mohl přesunout na jiný planety, co? To je taky není blbý nápad úplně. Můžu je přesouvat na jiný planety. Kolik máme populace tady? 49, 40, 73. My to máme tak nějak vyrovnaný a tady je právě nejmíň, takže... Jak nám to narostlo, hnedka nám to otevřelo ty dva sloty. Fakes. Postav nám district ještě, dík. Bude trvat. Decker se snaží pochopit nekonečno. Sakra, s ním nebude rozumná řeč, bude moc chytrej. Jo, energy credit. No, potřebujeme zvednout produkci. Jídlo klesá, ale to je v pohodě, tam máme... Tam máme zásoby. Náš první vlastní zedariánský křižník byl dostavěn. Kde ho máme? Kde seš? Pojď sem. Pojď sem, prcku. Pohleďte na mocnou zedariánskou loď. Zhouba všech nevěřících. Jaký to má upkeep? To vidím asi tady, co? Ship design. Upkeep. Au. 482,1. Řekněme, že bychom postavili ještě tak 3. 2, 2, 2, 3. Federační věci bych měl začít stavit taky. Postavíme ještě 2 křižníky. Rozmístíme je do našich flotil. Každý. Jeden sem. No, sem možná ne, tam je federační flotila. Tak 2 sem, jeden sem. A budeme stavět federační flotilu. Musíme trošku podpořit. A tradice, výborně. Tak, to znamená tradice. Trade value increased, nebo low stratum. Dáme tohle. Jop, to se bude hodit. Teď musíme trošku na to jít ekonomicky. Dobrá. Slunce jasné, už mi sako získalo vlastnost. Je z něj feťák? Jep. Je z něj feťák. Proč všichni naši vůdcové jsou feťáci? Boha, kolik tam je těch populací pro boha. Další 2. Poloviční kvesiboraní. 14 kvesiboranů procent a 2% polovičních kvesiboranů. Wow. Nazdar Pepiku, vítej. Vítej. Jop. A uprchlíci stále proudí. A už jsme zase naplno. Ty krásu, co já s tím budu dělat? Já to vyobchoduju normálně tady, protože tady z nich nic nekape už. S tím ale se dá offer trade deal resources, dej mi energy credity, schválně. Jop. Ty nemají vůbec nic, ok, tak nic. Počkej, co to je, zkratka, furt mačkám, F1, ok. Nikdo jiný mi to asi nevezme, tohle to už. Hele, Mekonas, oni jsou na nule, co se vztahu týče. Sožak. For trade deal day. Wow, zase ten bug, výborný. Co chceme? Energy kredity, že? Tak. Yep. No, ty nám nedají nic vůbec. OK. Já to nevyobchodu. Když budeš denodenně na mších, tak si vypěstuješ závislost na jídlu. Uši mi se akorát zdar, což je, slyšel jsem dobře, že jsem
Fitak, ano, jsi Fitak, feťák. Podívej se, jak jsou na tom ty nový populace. Jo, vydrž, já se potřebuji zbavit. Hele, normálně to udělám jednoduše, prostě to prodáme tady. A prodáme 2500 consumer goods za 3500 energy kreditů a bude. Budeme mít na chvilku klid. Nový populace, jak jsou na tom? Populace. Myslíš jako tady, anebo kde? Oh, shit. Tady asi, co? Poloviční kvesibořani vypadají jako raketové, který máme. To vědce teda. Kvesibořani, to jsou stejně jako my. Agrární, ok. Inteligentní, ok. Unity from jobs, minus 10%. No ještě, že máme tolik procent navíc. A pop housing usage. A tak to je bomba. Pop housing usage, raket, a ty nemáme žádný, to je jenom proto, že máme toho vědce, že jo? Protože nemáme žádnou populaci. Boha jo. Prodávej jako otroky. Jo, a už nemají kde bydlet. Není tady nějaký quick build? Nějako... Boha! Jak je na tom věda, výzkum? Zkoumejte, hoši. Ne. Situation lock. 7 měsíců. Pochopení nekonečná za... Co? 3 roky? Výborně. Skvělá práce LG. Na Bihamu nám schází... Neschází nic, můžeme něco postavit. Tady je distriktu docela dost. Sem bychom možná měli posunout nějaký populace, protože tady budeme moc dělat spoustu těch na Biham. Hele, já to přesunu na Biham něco, protože tady budeme moc dělat hodně distriktů, což nám přidá hodně housing. A oni využívají housing, takže já to přešoupnu na to. Ježíš, to bude drahý. To bude stát energy kreditů. Co tady chceme postavit? Možná postavíme precinct, protože už vidím, že mi budou dělat kriminalitu normálně, nevím. Ale uděláme research lab. Co, výzkum? Co potřebujeme? Asi výzkum. Zkus odchytit ty imigrační lodě přijíždějí ve vesmírných kamionech jako na Zemi. Jo. Cashby. Energy grid. To se tady asi úplně nevyplatí. Když lepší něco než nic, co? Jaký je na tom amenities? 9. Uděláme výzkum. Uděláme další výzkum. A výzkum stojí co? Plyn, ok. Upgrade. Stále nemáš práci? Teď máš, teď jdeš za prací. Vyzkoumáš. Tak, to je tohle z toho. Teď mi sem nabíhám z Vailu. Dejte specialista metalurgista, ok, ježišmarja, to budu muset. A tady není moc populací, jedna populace, druhá populace, to jsou jenom dvě populace, v podstatě. Ale přesuneme tam ze Dariány. Ne, to jsou 4 populace? Jo, to je jako 8 populací. Jo, já jsem debil. To je 8 populací, kteří jsou farmáři, kvesiboření, farmáři. To jsou samý farmáři, ty kvesiboření. OK. A to já přemístím všechny populace? Ne, po jedný. OK, dobře, v pořádku. Tak a přemístí mi tam specialisty. Tam nemám žádný místo na specialisty. Dobrý. Ještě potřebujeme někoho. To možná bude stačit. Housing je dobrý. A oni tam budou provodit další. Shit. Ach jo. A po fizdy ty zkoumáš, ne?
Nebo ne? Ne. Jak to, že tady furt to lemruješ? Jo, ty jsi tam narazil a on nejel já jsem tě neposlal zpátky. What the hell? Ok, tak nic. Ups. Sakryč, musíme to nechat běžet chvíli. Flotila dostavena. Jop. A dva křižníky, tady žádný křižník není, co? Jo, je tady jeden, ok. Tak jinak. Jeden křižník semlec a dva křižníky semlec. Tam nebudeme dávat žádný. Co to je? Volby, výborně, já se zdržím. Kdo vyhrál? LG vyhrál, slunce jasné. Evidentně zapůsobilo na naše voliče to, že se snaží vypočítat nekonečno. A že je strašně chytrej. Takže to zřejmě hrálo roli ve volbách. A skončili jsme jaj, obchodní oskok. OK. Já bych... Ups, za chvilku. Já bych měl asi udělat zpátky tu dohodu, protože potřebuji si udržet trošku ty vztahy s nima. Ne, to je moc. A hlavně to není měsíčně. Po dobu 15 let. Čau. Tak, a i přes důkladný nebo důsledný výzkum, enigmatická schránka, stále je to mysterium, ok, stále je to záhada, není to organické, it's not, a není to ani jakoby celkově, není to ani stroj úplně, tak nějak, řekněme. Gathering, storing and encoding data. No prostě to plní dat. Jejich, nebo jeho, nebo toho povrch je pokryt stovkami tisíc miniaturních nějakého rýhování a nějakých důlků, či co. Compounded is alien of to our galaxy. Oh, dokonce to není ani z naší galaxie. Zajímavé, 250 engineering, díky. Jop, a už je tady zase oni nám berou práci, fuj, berou nám práci. Ach jo. City District, to by měl vyřešit asi. Pojďme postavit ještě tohle, já to potřebuji dostavit. Máme dva nezaměstnaných specialisty. Což by měl být výzkum, ne? Jop, výborně. Cool. To se hodí akorát. Co jsou ti Half Gvesibor? To jsou nějací hybridi mezi rasami jako Zedarian Gvesibor? To byly u nich na planetě, pravděpodobně skřížení. Tady chceme postavit co? Amenities dobrý. Asi chrám postavíme, hele. Každá planeta by měla mít chrám, si myslím. Jop. High Trader in... My máme jenom plus 10? Jo, s nima to obchoduju. Hele, mně stačí jeden. OK. Bože. Poprvé, co mám nějaký takový, hele. Prodávat jako otroky despotickým Igariánům. To ne, to nemůžeme. To zas ne, hele. Oh, 75 populace, poslední. Něco speciálního tady máme. Nic. Máme tady... Mimochodem, já tady nemám to, já tady nemám energy grid. Ten by se tady mohl hodit. Tak ho tam pojďme postavit.
Jak jsou na tom houby, ještě žijou? Ještě žijou, vypadá to, že válka tak nějak stagnuje asi. Nebo buď se drží, anebo... Protože on ten Mongol, teda aspoň co jsem proti němu hrál já, tak on se prostě... Ha! My jsme dávali consumer goods Zedarian Holy Church, what? OK, tak jo. Tak se zastavil po určitým nabraným území. What the fuck, kdy to skončí? No, teoreticky vím, kdy to skončí. No refugees. Může skončit. Ale zase si říkám, že takto docela zajímavě vyčerpáváme Kvesibořany. Pathetic, wow. Hele, co Avabiáni? Equivalent. Kolektora Infir equivalent. Han, equivalent. Han je docela nebezpečný teďka. Han a Avabiáni, ty nám hrozí asi nejvíc. Kvesibor je... Ty mají plný ruce práce s Mongolama. A Sožak, ty jsou taky v háji. Jo, vztahy se nám absolutně nezlepšily. Takže to je blbé. Tady se nám zlepšují vztahy postupně, to je krásný. Stále nechtějí, ale... Já se nemám jak pohnout. Já se tady nemám jak pohnout, protože oni nechtějí... Oni nechtějí nic dělat s náma. Minus 55 acceptance. Už jenom základ je minus 50. A přitom jsou friendly. Možná to ale vezmou tomu. Hele, možná to vezmou Igarianům, když by jim to nabídli Igariáni. To by teoreticky jako ty vole těch... Kolik jich je, pro boha? Si říkám, jestli to už nezastavíme, hele. Můžeme něco dělat? Nemůžeme. To je tím, že houby posílají své uprchlíky někam jinam a Kvesiboři sem. Vždy obě říše zanikají. Jo. Jep, tady už zanikly. A tady byly předtím taky. My ale... Jo, Basty, guvernér nám vylevloval. A ještě si užij těch svých pár posledních let, kolik mu je 69, no za chvilku zemře. Jak to vypadá, 271 dní, to je krásný. No, to je krásný, ale tady minus 9 housing, ty kráso. Já musím postavit další prostě. A hlavně já je budu muset přesunout na ten Biham všechny. Hele, kolik mám na Bihamu? A pár tady máme, pár farem farmářských. Kde jsou Kvesiboři? Počkejte, Zedia, Vale. Specialista, Enforcer, no tak určitě. Co tam je všechno ještě? Kvesiboři, nezaměstnaní, ok. Ty se budou hodit. Nezaměstnaní. Ty aspoň můžeme nějakým způsobem zužitkovat. Možnost, mohl by si je dát na jednu planetu a odseparovat jako vazala, jen bychom potřebovali tu planetu. To je pravda, hele, to není úplně marný nápad. Tady je planeta. Otázka je, oni mají stejný jako my. Počkej. City District, to se postaví, to je v pohodě, to pak budu muset postavit i tady. Oni jsou totiž jiný. Oni mají tropical preference. Ocean Continental Tropical. A tady je co? Tundra Arctic. To je úplně to nejhorší. Nahoře nad Bihamem je zelená. Oh! Tropical. To je úplně přímo pro ně, hele, normálně. Ale to mi sebere území.
To zase nechci. To by mi sebralo běhám, ne? Nebo jak by to fungovalo? To by bylo v rámci sektoru jednoho. To by bylo v rámci jednoho sektoru, ne? Toho našeho hlavního. Dá se planeta jako vyloučit a vytvořit nový sektor. Nad. Jo, tady myslíš. A tady, jo, tohle. OK. To je zajímavý. To bychom museli být ale sakra rychlí. Teď otázka, dá se odstranit území? To se nedá, co? Jako vzdát se území. Říct čau, já už ho nechci. Build megastructure. Chci. Co to je za planetu? Tomb World. Jak to, že můžu kolonizovat Tomb World? What? Uni. Super flare warning. The planet's sun is known to exhibit massive super flares which may have adverse effects for life and electronics on the planet's surface. A tak to je docela hezká planeta. Krásný planeta, skoro tropická, úplně skoro tropická. Hele, ona je tropická občas. Když je ten výboj to těch slunečných erupcí, tak jo, je to tropický. Ale úplně tak, jako jak byste si přáli asi. Tady. Jak to, že my můžeme tomb? Respektive, jak to, že tam je... jak to je? Co? Proč je to habit? 80%. To nechápu. Proč tam 80%? Teď je otázka. Ale tak to uděláme. Bude sranda aspoň, proč ne? Vyzkoušíme to. Hele, postav to tam. Ještě, že tady máme tohodle. Tak a tady bychom mohli rovnou... Klesy borany. Jestli to půjde, uvidíme. A nemůžeš tu planetu pak darovat spojenci a bude to jeho problém. No to chceme právě víceméně jakoby udělat. Škoda, že to není spojený tady. Že z něho uděláme jakoby vazala. Nebo vytvoříme... jako odhodíme je v podstatě. Čau. Tady máte vlastní planetu, užijte si to. Co tady máme nezaměstnaný? Specialisty a dělníky. Jak jsem říkal, kostel na každou planetu. A rozhodně tady bude potřeba ještě distrikt další. Já vím, ale kdyby to nešlo darovat... No, shit. 4000 energy kreditů. Počkej, my máme 100, já už nepotřebuju. Cože mi to dá? Research speed 10%. Zastav to. Opinion 20. Ne, teďka nechceme, díky. Fuj. Diri a kolektora. OK, jak si válčete. Jak si válčete, když chcete. Tak ono nevadí, že by si kolonizoval tu tundru, jen aby se jim nedařilo. Jen by se jim nedařilo, ale mělo by to jít. No, ono to není tundra, ono je to Tomb World. To je spíš ten problém. Ale... což o to? Jo, a já jsem chtěl stavět ty flotily. Federační. A federační destroyery. Kolik máme, Aloise? Docela dost. Pojďme nějaký federační destroyery. Já potřebuji 0,1 plynu. Na cruisery další. Wow.
Okay. To budu muset asi kupovat, co? To je docela blbé. Myslím, že to chce dobudovat ochrany, mimochodem, no, což jsem úplně zapomněl. No, tady to celkem jde encourage. Co tady udělat encourage? Asi jo. A to zvedne kapacitu trošku. Tak. Výborně zároveň Lancaster. A Infer, vy jste sehraný nějaký, ne, pánové? Quantum Energy, 20%, nádherný. Research Station output, to je fajn, ale potřebujeme energy teďka zvednout zase. Monthly Unity plus 5%, noise. Faction Influence Gain plus 1. Ale ono to odemyká, ale influence, ale... tak co? Psionic, ok, já vím, no, ale... Ono to odemyká něco novýho. Ale influence, oh, fuck. Ok, ano.